poslat Farsiho k zemi. David Bílý nečekal dlouho, aby za to potrestal. Naopak Blogis na podruhé dokázal uspět, ale bomba je v tuhle chvíli položena. Blogisova pozice je samozřejmě známá, je to Hades, který jej dokázal nakonec usmrtit. A tak Savana zůstává na všechno sám v 1v2 situaci. Teď bude muset ukázat týmu Enterprise, že oni nejsou jediní, kteří umí právě na tomto turnaji klašovat. Pomalu jistě se dostává dopředu do akce, Foxy už jej dokázal nahitovat a Hades to celé dokončí. Triple kill právě i pro tohoto hra.